Kdo vyhraje The Mac v Rap 3? Čus, tady Kanzer, tohle je reakce na všechny klipy dohromady. Nechtěl jsem to rozdělovat klip po klipu každý den, abych to nespamoval tady, takže máte to tady všechno sestříhaný, slivé reakce má hned hodinu potom, co ty klipy vyšly. Enjoy. Tak let's go. Klip točený na iPhone. Zdravím všichni YouTubeísky. Peace. Track zněl docela dobře. Nevím, co tady mám hodnotit, jestli ten track nebo ten klip nebo celý produkt. Zatím to vypadá v pohodě na to, že ten iPhone či. Mám červené oči, nespal jsem dvě noci, mám takový pocit, že kde jsem se ocit, já poradím dole, ale jak profík, jdeme si počul, sebrat ten profil. Nemám skoro žádný budget, ale šlapnou ti na hlavu mečave, u nás v ulicích už je to dané, i když nemáš, tak platíš daně. Smrdí z ulice, víš, že nejsem pořádný lodi, já jsem s váma dole. Vidím, jak tam pixelujou ty... Ta černá tam dělá... Tam zrní divně. A teď mluví za mě jenom bolest, a přišel jsem z pekla, teď vypoutím ohle. A to je jediný jako. Okay. Jsi ready na ten switch? Pojď se mnou, pojď. Chytaj se za hlavu, Jesus. Ostrava jede do pítu. Měli jo to tady všichni, všichni, dobrej. Se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus. Ostrava jede do pítu. Měli jo to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co, víš co. Říká, že je polar, někdo říká, že je kouč. Já jsem pojebány, stokrát poradilám tu tu. Rozbídíme flašky o zipič, jo nevidíme strop. Protože jsme věku jenom já a moji prost. Baby, proč se na mě zlobíš? S klukama se věku najebány jako zombík. Nezvěděl jsem fón, zrovna jsem si to, že story. Já to střílim jako sniper, má to piči. Nerozumím mu, tady. Jsme fresh, jsme mladí, pojďme žít, pojďme to zabít. Chci vydělat balík, jestli to dám, budem slavit. Jsme fresh, jsme mladí, pojďme žít, pojďme to zabít. Chci vydělat balík, jestli to dám, budem slavit. Chytaj se za hlavu, Jesus. Ten není to vůbec špatný, ale... Všichni se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus. Ostrava jede do pítu. Měli jo to tady všichni. Jako nikdo to nebude mít špatný, podle mě. Víš co. Okej. Chytaj se za hlavu, Jesus. Toto je to pixelování. Měli jo to tady všichni. Se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus. Ostrava jede do pítu. Měli jo to tady všichni. Se mnou ruky hore, víš co. V pořádku. Ukaž kamera střih, Jakub Luhoš. Okej. Okay. Not bad, na to je ten iPhone a nějaký dron. A jste takhle nelítali s iPhonem. No v pohodě, klip, jakože... Ten klip... Dá se, no. Když jsi zvyklý na rockopunku, tak v pohodě. Typy klipů. A hudba, refrén v pohodě, tady škoda, že mu nebylo trochu rozumět, jinak to je... Hezké, ale nepostupuješ. Ok, před pár hodinama teďko vyšlo, před hodinou vyšla Diana Number One soutěžní videoklip. Let's see. To už nebude na iPhone. To už bude na iPad. Nebo? Production beze strachu. Všechny, ona se nakonec koupila. Je tvoja oblúbená mama sita. Ja som z bloku Jenu, som do blok, nepýtaj sama na to, kam chodím na flow with Daro. Prímši to je vymasterovaný, kámo. Veľmi ich sam, jak tvoj flow prevárený, jak v Bratislave baka. Rád kreslím si hudbou môj, vymyslený mood, lebo nemôžem už počuť čajky, čo nevedia repovať. Myslím, že už stačilo, nezdvihnem ti telefon. Mám výhľad na mesto a pritom mi hrá len underground. Moc se to nerýmuje, ale teda. Hocičo jak automat, Mercedesom cruising, cítím se jak gypsy diplomat. Každý týždeň dálnica, za cílem být number one. Z těba robí tvoja kunda, každý víkend bankomat. Na bytě tvoja oblúbená mamasita. Já jsem z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama na to, kam chodím na flow. Daroval mi ich sam, jak tvoj flow prevárený, jak v Bratislave baka. Všetky ženy, teraz stojím, tu som number. Není to vůbec špatný, není to vůbec špatný. Možná mě to baví nejvíc z toho, co zatím udělala. Keď si si myslel, že som tu len kvôli kráse zedol skár. Som vychovaná královnou, mám rešpekt krvi ulica. Mám väčší street kredit, jak chlapci, nemusím si vymýšľať. Zrazu pri mne každá ratatata. Mojich snakes ja už dobre poznám. Hrám s nimi game, volám to Kama Sutra. Môžem ťa naučiť, hadi sú tam. Do huby a nebyť tupá.
záběr. Realita těba chrání kapuca. To je rodina na dvoch rukách, si to spočítám. Som number one a nuly hore, to je správna rovnica. Jak se mi nezdal, že by mu stěhla utéct. To nerežíroval Jan Strachla, ne? To režírovala si ona sama. Na bytě tvoja oblúbená mamacita. Já jsem z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama. Na to, kam chodím na flow, i daroval mi ich sam. Jak tvoj flow prevárený, jak v Bratislave baka. Na bytě tvoja oblúbená mamacita. Já jsem z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama. Na to, kam chodím. A to vlastně měla být hitovka. Chtěl jsem říct, že oba ty tracky jsou takový hrozně jakože nic neříkající, ale to je prostě, ty lyrics jsou úplně jako louký, o ničem mi přijde, ale měli teda zadání dát hitovku, který nemusí mít nějaký lyrics deep, ale... Je to v pohodě, ale... A tu ten záběr jsme dělali taky, s creepem ve videu, jestli někdo pamatuje. To je klasika, OK. Diana asi lepší než JB, no. Ona jako byli partikuluje prostě, a chápeš. Jaký skill, jakoby, jak umíš zandat do majku, prostě on jakoby brble do toho majku, tak to potom zní nekvalitně. Baby, proč se na mě zlobíš? S klukama jsem venku najebaný jako zombík. Nezvedne se phone, zrovna jsem si to, že story. Já to střílim jako sniper, má to pičino, tak sorry. Nezvedne se phone, zrovna jsem si to, že story. Já to pány jako zombík. Nezvedne se phone, zrovna... Nezvedal jsem phone, zrovna jsem se točil story. Ale prostě brble, no. Jak já. Zombík. A já nerepuju. Tak, Patrola F, takhle to mám rád. Jak slíbil, tak doručil světlo, kamarádi, videoklip. Polně se usaďte. Můj first feeling. Has! Jo, to je ta Terkel beat. Teďka to bude zlý? Teď to bude zlý. Moje, myslel jsi, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý. Za sebou mám smrdí, dělaj věci, co se nesmí. Patnáctí chytil nervy a říkám si všechno vezmu. Teď manifestuju ten život, co jsem viděl ve snu. Ten autotune mi tam moc to nesedí. Normálně nemývá, ne? Mám to v sobě od mala, píčo se mnou to v presu. Jo, zase mám blbej stát, v pátek se nejde spát. Chci skundama chlastat, a jestli chceš být a... Ale být, teda být klip jako v pohodě. Je to jak stojíme s těma lidma, to je dobrý. Musíš obětovat, hej bej tou rickou baby, takhle to mám rád. Tak takhle to mám rád, jo, zase mám blbej stát. V pátek se nejde spát, chci skundama chlastat. A jestli chceš být a... Musíš obětovat, hej bej tou rickou baby, takhle to mám rád. Tak takhle to mám rád, takhle to mám rád. Baby, jsem tu s tebou, nemusíš se o mě bát. Pořád fokus na tu věc, nenastane v hlavě zkrát. Kolik má kamarádů, on má fakt hodně kamarádů, ten Patrol. A vidím. Jsem baro čavo, proto sloky jsou tak hard. Běháme v tom nonstop, nemůže se nám nic stát. Světlo ve pět, to jsem já, pičo zářím. Namířeno na cíl, dávej a rapály. Pozor, dostal jsem hodně lidí tam je. Tanci, tak jsem jí využil na max. Říkali, koukej další cigy, co chce repovat. Já vás mám v píči všechny, udělám nervy těm, co... Tomu nevyšlo tam bar, by the way. Nevěřili. Fere. Hned si jenom lovet do kapsy, až dokud mi nebudou praskat. A na krk tučný reťaz jak bastard. No v píči tvoji flow, tvůj rap ti zasrán. Oblečený all black, vymýšlím flow, zrychlenej ten. Nechci to zítra, chci to hned. Jo, zase mám blbej stav. Jako je to přísnej track, tyhle, přísně tam nakládá chlap. A tady ten refrenč, kdo že má takovej stejnou flow, moc dlouho. Kam to je Derke? By vypadá jak Derke? Hej, bej tou rickou, baby, takhle to mám rád. Tak takhle to mám rád. Jo, zase mám blbej stát. V pátek se nejde spát. Chci skundama chlastat. A jestli chceš být up, musíš obětovat. Jako má to být hitovka, no, je to takový... No, Derke je hodně ostrý tady vzadu, ale fakt. Je to takový...
Underground hodně. Hejbej tou rickou, baby, takhle to mám rád, tak takhle to mám rád. No v pořádku to bylo. Než by mě to sem dalo zažil, se říct nedal, jako bylo to v pořádku. Jen 2 minuty to mělo. To měly ty předchozí. Nejlekvenější komentář. Tohle se nepovedlo. Zatím nejslabší. To je hrozný, smažte to. Proč se takový hejt? Chlap se snaží. Jako asi to bylo nejslabší, no. Nevadí! Next one. Je to tady, dočkali jsme se. Myslel jsem, že to bude až na konec, ale je to 4. klip. Před hodinou to vyšlo. Někdo pod minulý MacWare psal, že kdybych mohl Egimu poslat, tak to udělám. Tak moje odpověď zní, kdo ne? Jdem se na to podívat. Když vylezu na stage, mám slatu zář a rohy zároveň. U našim dirty girls pak je trestám zadu za klubem. Probourávám brány do hradu za klubem. Tak ukáž, je to hitovka. Taky čarodějnic za poradských vil a z prostých žen. Píšu zákony pro zlý holky. Kámo, to byl ten záběr. Strestat můj byt je zachytka jen deviantky, tu chtěj přespat. Až budu starý, budu je dál krotit z houpacího křesla. To je ty bars. Chodám za koňak, blanty a plakáty z Alexis Crystal. Kámo. Já jsem z betonu, hoď dobrý přechod. Těsta jako ty. Mám trochu zvrácený vidění světa, chce jen holky, co jim přišukání půlky. Dneska tunel do vědění, na konci zaři tvoje kozy, prozy, gamze, do ně labirintem z černých růží, místo že boli, kutě s křízem jazykem, rozsada tvojí kůži, já ti tolik kámo. Vás, budeš ještě dlužit, kope ti vášeň. Ty vole, to je masterpiece. To je logo Doja Clan, jak se ho dělá. Obráceně musím. Když vylezu na stage, mám svatozař a rohy zároveň. U našim drty gruz pak trestám to přidám normálně. Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějně za poradím a divožen. Uhněte mi z cesty, asi běžím pro tu krásnou prdel. Utrhl jsem jablko z nebe, ty píč. Vyletěl za ty černý oči, no půjdu asi sedět stejně. Mimochodem, nechce jim pauzovat, kámo, to je insane. Ale to nechce jim pauzovat, kámo. Mimochodem, tuhle ten klip není jakože Strach Production, to se dělali sami. Oh, kámo. To je insane. To je jako nesrovnatelný s tím, co jsme slyšeli předtím, come on. Černý oči jedno půjdu asi sedět, stejně bych se svými chřichy ani do pekla nevešel. Další flow switch. Za ní každý chce tu příchuť zkusit. Chci waterboarding, chci se tebou dusit. Mám jemný nutkání lízat tvoji duši. Tam po nocích honím se za tím černým mrakem. Jenom silueta mizí, potom srdce puká strachem. Počítám každou minutu s tebou, ale nevím, co je za. Kámo, kolik lidí tam je, to je celý Doja Clan? Nejvíc lidí, ne? Animačku tam dal. Trošku na řezníka, trochu řezník vibe. Proč ležíš, bro? Wake up. OK. Co teď? Už to není konec, doufám. Když vylezu na stage, mám svatozař a rohy zároveň. Kolik lidí tam tancovalo? Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za poradských vil a divožen. Uhněte mi z cesty, asi běžím pro tu krásnou prdel. Utrhl jsem jablko z nebe, pro tvý srdce vyletěl. Zlatý černý oči, jedno půjdu asi sedět. Stejně okay. Bych se s nimi hřichy ani do pekla nevešel. Anděl. Ten někdo padá, vole. Ten někdo padá. Zajímavá ta pauza dlouhá. Kámo. Tak tohle to je. No říkám ti, že bude mít moje feety instantně s lidmi, mě neříkej. To je neskutečný, to je art, to je. Jako to musí vyhrát. Prostě kámo, co k tomu mám říct? Co k tomu mám říct? Kdo by neposál, jako tohle je fakt insane. Ten klip mě má bavil víc než to, co udělali Diane, a to je jako co říct, ten Blacky mega nice. Jako tohle je fakt masterpiece a je nejdražší ze všech, ne?
WTF. Hudebně ten začátek třeba mě bavil úplně extrémně. Tady ta flow byla taková nevajable. Tady ta pauza dlouhá, ale jako why not. Na Spotify to bude vysíhnutý a jako refrén je podle mě hitovka. Splnila zadání a začátek kámo úplně to. Už tam mají toto dalmatýně, nebož tam mají dalmatýny, když to je do Jaclan. Ještě jednou, vole. Když vylezu na stage, mám slatu zář a rohy zároveň. U našem dirty cross paky trestám zadu za klubem. Probůrávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za poradských vil a zprostých žen. Píšu zákony pro zlý holky, co zasloužej stát. Kámo, to je ten záběr. Tohle je fakt dobrý, jako. Dočkali jsme se poslední kousek Nico Benz non-stop. Vyšlo dnes, jako vždy na to koukám. Vy vidíte full package, let's go! First feel tohoto songu. To je nástupovka jak ten, jak Izomandias s Nickem. Jsem taky měl takovýhle song na tenisovém kurtu. Tiger. Když jsi se mnou, cítím se trochu líp. Všechny moje rány se nadávají. Kde vzal takovýhle chain? Typek se vzal hodně ostrý chain. Ale musíš chápat, baby, že jsem gang se kurevní. Vážný věci, hoďme stranou. To má od strachu, nebo sám to editoval? Asi sám. Dám ti, pak tě pošlu do piče, jak naskledanou. U nás to takhle chodí, nechci piču vylízanou. Všechny pošlu jinou branou. Ní to říká do obličeji, to říkal. My žijeme non-stop? Já taky žiju non-stop, všichni žijeme non-stop. Fukám jako blázen, jako Luka na hotelu, neznám sopa, Roma, gadže je do opa. Dneska žijem non-stop, sedni na hoď komfort, jedem tvrdě non-stop, kompot. Tvrdě jako blot. Když jsi se mnou, cítím se trochu líp, všechny moje rány se na net zahojí. To je nějaká hitovka, spíš to taková jako vibeovka, vole, jako takový. Není to jakože wuuu. Chci tě vidět nahou, já chci tě tady mít, ale musíš chápat. Není to jak Muhammad Ali, jsem v noci trénoval za tím, co oni spali. Pat baby, že jsem gangster kurevní, vážný věci hoďme stranou. Kotě víš moc dobře, že nebudeš mojí starou. Dám ti, pak tě pošlu do piče, jak naskledanou. Pak tě pošlu do pizzy, jak naschledanou. U nás to takhle chodí, nechci píču vylízanou, všechny pošlu jinou branou. Jak to bude vidět ten týpek v tom odraze? Ujojoj, by Jan Strach plně neocenil. Píče jak naschledanou, u nás to takhle chodí, nechci píču vylízanou, všechny pošlu jinou branou. Je to chytlavý. Je to chytlavý. O, klid. Přijeme to taky narychlo, ale oproti Muhammad Ali. Klipík takovej jako jo, co jsme natáčili mě 2017, no prostě narychlo, vole, za den to se mrskáš, vybereš si 2-3 lokačky, vole, pak to krát se stříháš za sebou a je to hotový, no. Jakože není to špatný, jako nenatchne ani neurazí, bylo mě takový, no, je to v pohodě. Team Eggy. Iris, Team Eggy, Iris. Iris, dneska už jsem ho poštěl třeba 4x, Eggy.